Ahoj, vítejte u mého dalšího videa 50 faktů o Stepford Express v Stepford County Railway. Pro ty, co neví, co to je SCR, je to hra s britskými vlaky, můžete být řidič, výpravčí, průvodčí a tak dále. Už jdeme na fakty. Express je jeden ze 4 operátorů v SCR. Express měl 2 změny loga, jsou na obrazovce. Express je nejdražší dopravce v SCR, minimální cena za vlak je 2250 bodů. Express je inspirovaný společností Gatwick Express. Express má tyto vlaky: Kles 43 HST, Kles 801, Kles 397, Kles 220, Kles 221. Kles 220 je technicky nejkratší vlak Expressu, má 4 vozy, ale HST má ještě 2 řídící vozy. Express měl původně hlavní barvu fialovou místo růžový. Express vznikl 17. prosince 2017. Všechny stanice Expressu jsou: Stepford Central, St. Helens Bridge, Ellesmere Junction, Morganstown, Leighton Stepford Road, Leighton City, Edgemead, Wester Coast, West Wyvern, North Shore, Lynn by the Sea, Benton, Eden Key, Newry Harbour. Všechny linky Expressu jsou: Stepford Central do Benton Fast R075, Stepford Central do Benton R079, Benton do Lynn by the Sea přes Morganstown R085, Stepford Central do Leighton City přes Benton R076, Stepford Central do Lynn by the Sea přes Benton R077, Stepford Central do Lynn by the Sea přes Benton Fast R078, Stepford Central do Lynn by the Sea přes Morganstown Fast R080, Stepford Central do Lynn by the Sea Superfast R081, Stepford Central do West Wyvern přes Morganstown R082, Newry to Lynn by the Sea přes Morganstown R083, Newry Harbour to Lynn by the Sea přes Benton R084, Newry to Leighton City přes Benton R086. Express má svoje sídlo u stanice Lynn by the Sea. Express byl druhým dopravcem, který měl první třídu. Airlink byl první. Všechny vlaky Expressu mají maximální rychlost 125 mílí. Je to také jediný dopravce, který provozuje vlaky se stejnými rychlostmi. HST je nejdražší vlak Expressu, stojí 3000 bodů. Kles 801 je druhý největší vlak podle čísla, první je Kles 802.